Takže kamarádi, konečně jsem se odhodlala pro vás natočit trošku nějaký návod, jak se naučit hrát na ukulele. Vyšla jsem do přírody, protože si říkám, že to bude hezčí než někde jako na gauči, ale je tady trošku obsazeno, protože všichni chtějí být v přírodě, takže lítají tady letadla, jezdí tady motorky, válí se tady různí lidi, kteří mají pocit, že jsou sami a nejsou sami. A tak všechno podobně. Takže doufám, že to k něčemu bude. A tak. No. Ukulele je tohle. Ukulele vypadá jako, trošku jako malá kytara a hodně lidí tomu říká kytara, ale kytara to není. A to z jednoho prostého důvodu, nebo ze dvou. Za prvý je to o dost menší. A za druhý má jenom 4 struny, kytara jich má 6. A to je zásadní rozdíl, protože když na to budete hrát akordy, tak budete dávat úplně jinak prsty. Co to jsou akordy, to vám vysvětlím za chvilku. No. Ukulele má tedy 4 struny a když se na něj podíváte, tak má ještě další části. Kromě 4 strun máme na ukulele ještě pražce. Co jsou tady ty čáry? Takhle. Ty jsou taky důležitý, protože já třeba budu říkat, musíte dát prst na třetí pražec. To znamená, že vy dáte svůj prst těsně na ten třetí pražec. Počítá se to takhle. První pražec, druhý pražec, třetí pražec. Takže tady mám. Tady zmáčknu tuhle strunu na třetím pražci. A mám C-dur. Dále budete potřebovat vědět tady to, že jsou kolíky, kterýma se ladějí struny. To lazení, nebo ladění se provádí velmi jemnými pohyby těmi kolíky a spoustu lidí se s tím rádo hraje, že s tím tak jako různě otáčí. No a jenom, že to by způsobilo, že se nám ta struna úplně rozladí, nebo naopak by se mohla příliš natáhnout a prasknout. Takže to určitě nedělejte. Tak a teď jak se hraje na ukulele? Ukulele je hrozně skvělý nástroj, protože je malinký, můžete si ho vzít všude a je i poměrně snadný na něho hrát. Protože má jenom ty 4 struny a jsou i docela měkké, na rozdíl třeba od kytary a nevyžaduje to mít nějak moc velkou ruku. Naopak, když máte menší ruce, tak se vám na to bude hrát líp. Já jsem si pořídila popruh, protože je to praktičtější, když s ukulelem chci třeba někudy chodit. To určitě taky doporučuji, ale není to nutné. Ukulele se dá držet tím způsobem, že samozřejmě levou rukou držíte tady krk a pravou rukou vlastně pomocí zápěstí nebo kousek za zápěstím držíte to tělo toho ukulele. A to se dá poměrně dobře držet i ve stoje, ale potom, když chcete něco dělat, tak je lepší mít ten popruh. Jak vlastně hrajeme na ukulele? Jsou lidi, kteří hrají palcem, třeba takhle. A vlastně, proč ne? Mně přijde nejlepší hrát špetkou, když mám vlastně takhle danou ruku. Nebo já vlastně hraju takhle. Takhle. A vlastně, když dávám ruku dolů, tak hraju nehtem. Takhle já to zkusím zblízka. Tak vlastně hraju takhle. A zpátky hraju vlastně křížkem toho ukazováčku. Pořád hraju ukazováčkem. Ten palec vlastně nepoužívám, ale vlastně ten mi zpevní ten ukazováček tak, abych hrála, abych měla pevnej ten ukazováček a hezky mi brnka. Můžete používat i trsátka, ale nedoporučuji používat plastová, protože oni tak jako nepříjemně klapou. Já třeba používám kožená trsátka speciálně na ukulele. Takovýhle. Tyhle od Ortegy jsou fajn. Měla jsem i plstěná, ale ty nedoporučuji, protože ty se hrozně rychle odrubou. A polámou a tak. Trsátka jsou dobrý, když potřebujete hrát dlouho a už vás bolí prst, nebo když potřebujete, aby to bylo víc slyšet, ale jinak mi přijde lepší hrát prstama.
Nebudu vám vysvětlovat žádný extra složitý teorie, jenom to, co potřebujete úplně nejvíc, abyste byli schopni si zahrát svoje oblíbené písničky. A k tomu budete potřebovat naučit se akordy. Co to je vlastně akord? Akord je souzvuk několika tónů najednou. To znamená, když vlastně několik tónů zní současně v jednu chvíli. Já když zahraju tohle, tak je to jenom jeden tón. Ale když zahraju tohle, tak je to několik tónů dohromady a dává mi to dohromady akord C-dur. Důležitý je taky vědět, že existují akordy durové a molové. A to moc potřebujete proto, abyste vlastně pochopili i to značení těch akordů. My je značíme písmenkama C, D, E, F, G a H. Pozor, to H, pokud budete hledat třeba pokud se třeba budete hledat někde nějaký hmaty na ty akordy nebo nějaký materiály na internetu, tak docela často narazíte na to, že H se značí B, protože takhle to značí v anglicky mluvících zemích. A hodně materiálu, co najdete na internetu, je právě v angličtině. Takže aby vás to nemátlo. My máme taky v češtině, my taky máme B, ale to je vlastně trochu jiný tón. Je o něco nižší než H. Ale abychom zůstali jenom u základních věcí, tak to nebudu zatím nějak moc složitě vysvětlovat. Tak, durové a molové akordy. Je poměrně těžké vysvětlit, co to znamená durový a molový akord. Ale hodně zjednodušeně by se dalo říct, že ty molové akordy jsou takové smutné a durové jsou takové veselé. Časem se člověk naučí ty durové a molové akordy rozlišovat sluchem. Pro nás je to hodně důležité kvůli tomu značení, protože durové akordy značíme pouze tím písmenkem, třeba C, ale když je to molový akord, tak k tomu přidáváme mi. Takže se značí cmi, nebo cm někdy jenom. Každý to značení používá trochu jiné a pokud vy si budete třeba hledat na internetu nějaké materiály, tak se můžete setkat s různým typem značení. Někdo třeba používá velká písmena pro durové akordy a malá písmena pro molové, což mi přijde trochu nepraktické, protože se to potom plete. Takže já nejradši používám velké písmeno pro durové akordy a velké písmeno třeba C plus malé mi pro molové akordy. A to je pro vás moc důležité, protože abyste nebyli zmatený. Například takhle zní D dur a takhle zní D mol. No a vy ve chvíli, kdy budete už pár těch akordů umět, tak už si hnedka budete moct zahrát spoustu písniček. Akordy se hrajou tak, že vezmete svoje krásné prsty, které jsou ideálně ostříhané, jakože nehty jsou ostříhané pěkně nakrátko, protože když máte dlouhé, tak vás to nutí mačkat struny takhle a ne takhle. A co je důležité, je mačkat ty struny co nejvíce z vrchu, to znamená tady s tím polštářkem úplně z vrchu, vlastně takhle, tímhle způsobem, než tímhle způsobem, než polštářkem takhle. Já nevím, jestli je pochopitelný, ale když to ukazuju, tak je to asi pochopitelný, že jo? Prostě, nehrát to na placato, ale na špičato. Já nevím. Nazdar! Čau! A pak je tady ještě hodně psů. No. Jak se naučit jednotlivý akordy? Akordy se naučíte tak, že se vlastně vezmete nakreslené hmaty. Jsou to takové obrázky, kde máte jakoby schematicky, symbolicky nakreslený kousek toho ukulele. Vy tam většinou uvidíte čárky, které vám označují struny a čárky, které vám označují pražce. To jsou vlastně ty dvě nejdůležitější věci, abyste věděli, co máte zmáčknout za struny. Když vlastně například budete mít hmat C, C dur, tak vlastně vy vidíte, že na struně A je tečka na třetím pražci. U některých hmatů máte i nakreslený, jaký prst tam máte dát. My značíme prsty
To nevím, jak se značí na ukulele prsty. Prsty značíme čísly, protože by se nám tam nevyšlo celý prsteníček, malíček a tak. A dohoda je taková, že ukazováček je jednička, prostředníček je dvojka, prsteníček je trojka a malíček je čtyřka. Takže, když budete mít obrázek, na kterém máte puntík na třetím pražci na struně A a máte tam trojku, tak to znamená, že tam dáme prsteníček a nic z něho nemačkal. A mám C-dur. Když bychom třeba měli takovýhle akord, je to F-dur, tak si dám prostě tímhle způsobem. A mám F-dur. A takhle to funguje se všemi akordy. Co je ještě hodně důležité, je, že vůbec není jedno, kam dáváte prsty. Protože, říká se tomu prstoklady. Prstoklady jsou hodně důležité ve chvíli, kdy potřebujete rychle přehmatávat mezi akordy. Já jsem třeba ze začátku, protože mě nikdo neučil hrát na ukulele, tak jsem, když jsem hrála C-dur, což je jeden z nejjednodušších akordů, hraje se na třetím pražci, na téhle úplně krajní struně. Když jsem se učila C-dur, tak jsem tam dala ukazováček, což si myslím, že většina z vás taky třeba udělá, že tam dá ukazováček. Tak potom, když jsem chtěla přehmátnout třeba na A-dur, tak najednou jsem musela celou ruku zvednout a hledat to tam. No a já jsem počase zjistila, že když tam dám prsteníček, tak už mi tam ty prsty sami takto vlezou. Je to mnohem jednodušší. A to je moc důležité, abyste, když vám třeba řeknu, dejte si tenhle prst na tuhle strunu, tak abyste to tak opravdu udělali. Hodně vám to pomůže. Samozřejmě, pokud to chcete udělat jinak, tak je to na vás. Nechtěla jsem původně vám vysvětlovat, jak se jmenují ty jednotlivé struny, ale na základě toho prstokladu by to možná nebylo úplně špatné. Tyhle ty struny, když bych to vzala tady od té nejtenčí, tahle je A, tahle je E, tahle je C a tahle je G. A, E, C, G. Já jsem se to naučila jako básničku A, E, C, G, A, E, C, G, A, E, C, G. Na kytaru máme Emil hodil granát do atomové elektrárny jako E, H, G, D, A, E. Emil hodil granát do atomové elektrárny. Na ukulele nic takového nemáme a bylo by fajn, kdyby to někdo vymyslel. A LCG. Já jsem zkoušela vymyslet nějakou říkanku, ale nic mě nenapadlo. Tak třeba něco vymyslíte vy. Tak, pro spoustu lidí, když se učí na kytaru nebo na ukulele, tak vůbec není jednoduchý to hýbání rukou, takhle nahoru a dolů. Protože to musí být do rytmu. My nejčastěji v písničkách používáme rytmus, při kterém počítáme do čtyř. Raz, dva, tři, čtyři. Třeba, když bychom měli písničku, kterou jsem vás chtěla naučit, kvaky, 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 kvak, žábu. Kvaky, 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 kvak. Tak vlastně tam můžete počítat. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. To je jasný, že? U některých písniček máme třeba raz, dva, tři rytmus, kterou napsali jsme třeba písničku o vodě a tam právě máme rytmus raz, dva, tři. Raz, dva, tři, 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 raz, dva, tři. Vrací, vrací se k nám, vrací, vrací se k nám, vrací, vrací se k nám, raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva, tři.
To jsou takové dva nejzákladnější rytmy, které nejčastěji uslyšíte v písničkách a hodně vám to pomůže, když vlastně si budete potřebovat udržet rytmus a nebo když se budete učit právě i s tou rukou hýbat. A to vás budu postupně učit. To je potřeba taky trochu natrénovat, protože ruka se potřebuje uvolnit a naučit se ty pohyby takovým způsobem, že už o tom vlastně vůbec nepřemýšlíte, když hrajete. Tak to mám třeba teď už já, ale taky jsem se to musela naučit. Co je pro vás ještě hodně důležitý, když budete cvičit na ukulele? Jsou to dvě věci. Nebo možná vlastně jenom jedna. Vytrvalost. Protože když se učí někdo něco nového, tak to chvilku trvá, než se to naučí. A u nástrojů hudebních je tam strašně moc věcí najednou. Vaše svaly si musí zapamatovat, kde co je. Když hrajete na strunní nástroje, když možná, že to budete vidět, ale nevím, jestli se to zaostří. Když se učíte na strunní nástroje, tak si musí vaše prsty udělat takovýhle mozoule. Musí vlastně stvrdnout ta kůže na konci prstu, aby vás to nebolelo. Protože ze začátku, když budete hodně trénovat a budete nový na ukulele nebo na kytaře, tak oni vás začnou bolet prsty, ale oni si po čase opravdu zvyknou a už vás to nebude bolet. Ale musíte to chvilku vydržet třeba, když vás budou tlačit. Samozřejmě si vždycky odpočiňte, ale můžete si být jistí, že ono to přejde. No a taky je důležitý odpočívat, když vám něco nejde dlouho, tak si dejte pauzu. To je hodně důležitý, protože on se zatím mozek trošku řekne, a jak to bylo, tak jak to dáme dohromady a trošku se vám to tam pospojuje a až to budete zkoušet znova, tak ono to bude zase o něco líp. A hlavně nejhorší je, když se u toho člověk začne rozčilovat, že mu to nejde a že už to nikdy nebude dělat prostě. A tak ono je vždycky lepší si trošku odpočinout, aby vás to nezačalo štvát, jo. A to je úplně v pořádku. A možná, že vám přijde, že vůbec se tam ty prsty nedají prostě dát a že vám to jako nejde máčknout a já nevím co všechno, ale to se prostě ty prsty časem naučí, věřte mi. Já jsem taky si ze začátku říkala, Ježkovi v oči, to prostě vůbec nejde. Ale teď už o tom ani nepřemýšlím a chodí to tam i sama, ani se na to nemusím koukat. Ale já už taky hraju několik let, takže vás chci jenom pozbudit, ať to nevzdáváte. Kdyby vám to náhodou ze začátku nešlo, hnedka, a protože to je prostě úplně normální, ale stojí to za to, protože ukulele je prostě skvělý nástroj, ten